lidské představy o tom, co je to vlastně krasobruslařská show. Možná se dá říct, že Edwin Marton udělal se světovým krasobruslením to, co 3 tenoři s mistrovstvím světa ve fotbale v roce 1990. A našli bychom podobné příklady. V každém případě velmi oživil exibice a další krasobruslařské gala show, protože marná sláva, živá hudba, to je úplně něco jiného. A teď vítáme na ledě 5násobnou mistryni Evropy Suriu Bonalyovou. Ženou Francouzsku, která nikdy získala titul mistryně světa a také na olympijských hrách odcházela smutná. V roce 1992 skládala olympijský slib, ale pak skončila 5. No a Edwin Marton mění repertoár. O Vivaldym je tu Čajkovský. Representing my friends. Anna Surya Bonalyová narodila se v prosinci roku 1973 na ostrově Reunion. Jako maličká byla adoptovaná rodinou Bonalyových a neposedné dítě dali nejprve na gymnastiku, pak gymnastiku vystřídalo krasobruslení a děvčátka se stala mistryně. V letech 1991 až 1995 nenašla v Evropě konkurentku. Začalo to v Sofii 1991 a v Sofii 1996 jí porazila Irina Slucká po 5 letech nadvlády
této vynikající francouzské skokanky, která, jak jste si všimli, dodnes zvládá salto i další prvky krasobruslařské abecedy. Salto předvedla i na olympijských hrách. Tehdy to byl tak trošku výraz protestu. Bonaliová měla dlouho problémy s Karel Gott. Podívejme se. Karel Gott přímo na ledě, také král ledové arény dnes. A to je neplánovaná návštěva, alespoň nebyla v bodovém scénáři dnešní show. Já si myslím, že jednou by mohl vzniknout nějaký skok a měl by to být 33násobný odpíchnutý Gott. No, to je úkol pro Sabovčíka nebo Pivčinka. Ale už to nesmíte vyhrávat pořád toho Slavíka, protože pak už to nebude skočit. No, já bych radši si našel nějakého adekvátního partnera na to. Vytvoříme spolu sportovní dvojici, musíme se ještě rozhodnout, kdo bude dělat holku. Tak Karel Gott nás rozptýlil od Surie Bonaliové, už se k ní nebudeme vracet, budeme se dívat na další účastníky tohoto programu, na ruskou sportovní dvojici Julii Obertasovou a Sergeje Slavnová. Vicemistři Evropy z roku 2005, třikrát čtvrtí na evropských i světových soutěžích.